prošel Silverstý. Kluci, bacha, ten zápas vyžaduje skvělý plán. Já jsem velký a mám postřeh, takže budu kapitán. Tonda, hele, to je jasný pilíř naší obrany. A až Pepa vezne pálku, odpálí 3 homerany všem divákům nad hlavama jako baseballovej šaman. Chlapi, hrajem. Cože? Ty? No tak co se tebe týče? Vždycky lítáš sem a tam. Z tebe bude dobrý míček.